pozice číslo 6, defenzivní záložník Jindřich Trpišovský, prokázal zase svoji genialitu tím, že neměl hráče, no tak řekl Masopustovi, půjdeš hrát Česku. On hrál už úplně všechno, kromě té šestky, že jo? On už byl stoper, back, wingback, útočník, křídlo, ale defenzivním záložníkem byl teď poprvé. No a tak je to... Prvý si myslím, že to musí být kvalita toho hráče, že je schopný prostě to zahrát, i když to ne, jako tam není kovaný na té pozici, ale ta a nebo Slávě... A nebo je to úplně jedno, kam ho dáš, protože nikde nic. A nebo... to zkoušíš. Jo, ale, fakt si myslím, ale to není přípom Masopusta, že jo? Ne, fakt si myslím, že to je i tou kvalitou Slávě, protože samozřejmě, když kolem sebe máte ty hráče, na takové úrovni, tak je daleko jednodušší hrát, než když hrajete v nějakým menším týmu a ta hra pak třeba na vás má stát nebo takový, takže si myslím, že to mužstvo mu v tom ohromně pomáhá. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.